Chlap musí zlobit. Manželka zlobí. Manželka zlobí. Manželka zlobí. Mikuláš by měl solidárně s pantem, ne? No, tak jako... Zlobíme všichni, ne? No je to tak. Tak máte pro nás co, nějakou basničku, písničku? Ne? Ale to je hrozné. Nezlobí. To znamená, tam nemůžete vůbec nic slíbit. Vůbec nic. Ale čerti si vás odnes mohou. Kdo bude řídit domů? Zaspívej, ne? Jo, nestýte se. Nestýte se. Třeba to za něho vezme manželka. Třeba jenom prší. Třeba Kačaba pomůže. Vždycky je duo. Ano, duet s manželkou, duet. Ano, duet, pojď, Kačabo, pojď, duet. Ne, Jedna baba, druhé papír. tak, Kačabo, můžeš, duet. No třeba to prší, když je... No. Tak, přesně. Evičko, ty tam tak v klidu prochází. Hele, už má nachystané na sebe. Prší, kam koníčky pojedeme na luka. Ať kukačka zakuka, kukačka už zakukala, má panenka zaplakala, kukačko už nekukej, má panenko neplakej. Výborně! Tak, na zdáreček. Tak. Jo, mamka! Taky došlo? Na každého lidé. Na každého lidé, jo? Tak co, dělí maminka zlobila? Jsem byla hodná. Zlobila mamka? Ne, ta je hodná, pořád hodná. Ale jakou basničku, písničku bychom stejně mohli slyšet? Tak basničku. Co sto kose vlek, myší ocásek? Myší ocásek to není. Kde pak? Ani pomyšlení. Je to červík malinký, co ožírá kořínky u nevinné květinky. Jo, výborně, výborně. Taky balíček. Děkuji.